Ondrášku. Pojď, maminka ti tady dá hračku. Si... Oni, pojď. Pojď si pro telefon. Pojď, Ondráško. A nebo chceš foťák? Chceš ten foťák? Pojď si pro foťák. No pojď si pro foťák. Pojď, oni. No pojď si pro něho. No pojď si pro ten foťák. Svrčo. Oni. Ondrášku. Kam koukáš? Kam ty koukáš? Pojď si pro foťák, pojď. Pojď, Ondrášku. Ondrášku, pojď. No pojď, zaber. Zaber. Zaber ty pešáku. No zaber. Ondrášku. No co je? Nechceš? Ne. Je daleko? Hops. Už je skoro máš. No, ty chytil provázek, že? No pojď. Oninku. No pojď, ty střapče. Pojď, ty střapče. Ještě kousek. No, fuj je to, fuj. To nedávej do pusínky. Ba. No kuku. No kuku, ty kluku. Kuku, ty kluku.